Pracuji na noční směně ve večerce. Mám opravdu podivné kolegy. Chystal jsem se utéct. A ne kopáním tunelu, přelezením zdí nebo podplacením stráží. Chtěl jsem utéct studiem. Víte, žil jsem v malém městě, na míle daleko odkudkoliv. A čím jsem byl starší, tím víc jsem měl pocit, jako bych tady byl uvězněn. Nebylo kam jít, ani co dělat, žádná perspektivní práce. Moje vězení nemělo žádné obvodové zdi, ale prašnou hlavní silnici, ponuré budovy a dusnou atmosféru, která mi připadala stejně špatná jako kterákoliv basa. Proto jsem se musel dostat ven. Chystal jsem se tvrdě pracovat na škole. Chystal jsem se číst učebnice, které jsem měl číst, spíš než grafické romány o pokřivených superhrdinech, které byly v minulosti mou oblíbenou literaturou. Hodlal jsem trávit čas procházením online zdrojů doporučených mými učiteli, ne být ponořen do her odehrávajících se po apokalypse. Se známkami, které bych díky tomu dostal, by mě celá řada akademických institucí uvítala s otevřenou náručí. Všechny ty, na které jsem se hlásil, byly od mého rodného města hodně daleko. Utekl bych dobře a efektivně. Ale takhle to bohužel nefungovalo. Nemohl jsem dočíst jedinou kapitolu v učebnici, nebo zůstat online na správné stránce, než se moje pozornost zatoulala k něčemu zajímavějšímu, jako je televize, bezplatná zkušební verze hry, kterou si musíte zahrát, nebo nový grafický román. Byl jsem obklopen rozptýlením. Jakou šanci jsem měl v době, kdy jsem odevzdal své eseje nebo seděl u testu? Nebyl jsem o moc vzdělanější než před několika měsíci. Sledoval jsem několik skvělých pořadů, dosáhl jsem téměř rekordního skóre ve videohře a přečetl jsem několik úžasných grafických románů, ale žádný z nich se nepočítal do mého prospěchu, pokud tedy jde o přihlášky na univerzitu. Moje přihlášky do jedné zkrachovaly. A já jsem v tomto městě dostal rozsudek na doživotí. Jednoho rána před několika týdny jsem zíral do své misky na cereálie a povzdechl jsem si. Můj táta si poléval palačinky syrupem a moje máma pila ledový čaj a četla časopis, kde všichni lidé na přední obálce vypadali jako milionáři, ale podle titulků se utápěli ve skandálu. Víš, co potřebuješ, řekla, když vzhlédla od časopisu. A tady přichází přednáška, kterou jsem předpokládal a neměl jsem ani tu sílu si povzdechnout. Co musíš udělat, pokračovala. Potřebuješ si najít nějakou práci. Zaslechla jsem, že večerka mimo město někoho hledá. Moje sestřenice Betty viděla nápis na její výloze. Přesunul jsem cereálie lžící do misky a pomyslel jsem si, že pro jednou má máma pravdu. Opravdu je čas, abych udělal drastická opatření. Byl čas, abych si našel práci. Řekl jsem si, že to bude jen dočasná věc pracovat v obchodě, protože se znovu přihlásím na univerzitu poté, co zvládnu nějakou seriózní přípravu na přijímačky. Udělám znovu všechny testy, znovu odevzdám své eseje a získám oslnivé známky a pak odsud můžu odejít jako svobodný člověk. Zamířil jsem ke dveřím a slíbil si, že tentokrát se budu držet plánu.
Obchod, o kterém mluvila máma, se nacházel u silnice s křovinami po obou stranách, kousek za městem. Nebyly tam žádné další budovy a myslím, že tam lidé nakupují jen, když projíždějí kolem a bylo to pro ně jednodušší, než hledat někde jinde obchod, který by nevypadal tak ošuntěle. Když jsem vystoupil z auta a podíval se na nápis namalovaný v okně, máme otevřeno 24 hodin denně a máme spoustu výhodných nabídek, začaly se mi hlavou honit další myšlenky. Pokud vím, nikdo v mém rodném městě nikdy nešel nakupovat do tohoto obchodu. Všichni nakupovali v místním diskontním obchodě na hlavní ulici a přísahali, že je to nejlepší obchod na světě. Provazovala ho jedna rodina a jelikož to byl rodinný podnik, tak jsem tam neměl šanci získat práci. Váhal jsem. Opravdu jsem potřeboval udělat něco, abych změnil svůj život. A pokud to bylo získání práce v obchodě se smíšeným zbožím mimo město, tak budíš. Někdy stačí kouknout na hvězdy nebo zatlačit do dveří, aby se otevřely a vstoupit dovnitř. V prodejně byla zapnutá klimatizace, ale zdálo se, že veškerá její energie spíše vydává hlasitý rachotivý zvuk, než aby snižovala teplotu. S vědomím toho, že země kape pot, jsem si utřel rukávem čelo a pokusil jsem se urovnat si vlasy, abych vypadal dost chytře na to, aby mě zaměstnali. Matka ani já jsme sice neviděli oznámení ve výloze s reklamou na hledání zaměstnanců, ale vycházeli jsme z předpokladu, že stále někoho hledají. Teď jsem jen potřeboval najít někoho, kdo by to tady měl na starosti. Poblíž vchodu stálo několik pokladen. Na nichž pracovali dva letargicky vyhlížející muži. Nevypadali o moc starší než já. Jednomu z nich nad horním rtem vyrůstal tenký knír a druhý měl tetování. Oba měli na sobě trička s nápisem Zeptejte se mě na dnešní speciální nabídky. Sice jsem nikde neviděl žádnou tabulí, kde by byly nějaké dnešní speciální nabídky, ale rozhodl jsem se to ignorovat a vydal se do jedné z četných uliček mezi regály. Police byly vysoko zaskládané plechovkami, krabicemi, balíčky s jídlem a domácími potřebami. Jejich uspořádání mi na první pohled připadalo dost chaotické, s věcmi jako sklenice s kávou, postavené vedle pytlů se suchým žrádlem pro psy. Ale co já věděl o marketingu? V maloobchodě jsem byl nováček, ale chtěl jsem se něčemu přiučit. Nebo jsem si to aspoň myslel, dokud jsem se rozhlížel po nějaké známce někoho, kdo by mohl být manažer. Hrstka nakupujících mezi tím hromadila plechovky a další věci do jezdících vozíků. Zahlédl jsem dalšího mladého muže, který tam musel pracovat, protože doplňoval zásoby a měl na sobě odpovídající tričko, ale ani on nevypadal jako místní vedoucí. Došel jsem na konec uličky, stál tam a rozhodoval se, jestli jít doleva nebo doprava. Když jsem si uvědomil, že na mě někdo kouká. Ten muž, který na mě zíral, byl oblečený v béžové uniformě, která vypadala jako uniforma, kterou nosili strážci zákona. Ale nebyl to žádný policajt. Byl zjevně hlídačem obchodu a ukázalo se, že si myslel, že tady chci něco ukrást. Vystrčil hruď a zavrčel. Takové jako ty, chlapče, sleduju od okamžiku, kdy vejdete do obchodu. Nezdá se, že byste něco chtěli koupit. Spíš se rozhlížíte, co byste kde mohli ukrást.
Jeho hlas se při těch posledních slovech stupňoval. Pomyslel jsem si, že zjevně doufal, že se pod tlakem přiznám, že jsem desperádo. Ale místo toho jsem jen řekl: ne, pane, hledám práci. A slyšel jsem, že tady někoho hledáte. Jeho hruď se vyfoukla, když znovu promluvil, a jeho hlas se o pár oktáv zvýšil. Ach, dobře, myslel jsem si, že bude nějaká akce. No, řekl si, že hledáš práci. Tak pojď za mnou. A vyrazil směrem dozadu. Vydal jsem se tedy za ním. Zdá se, že se někam dostává. Prošli jsme kolem posledního z ostrovů nejistě vyhlížejících hromad prázdných krabic, přes kabel stočený na podlaze a do úzké chodby, na jejímž konci byly dveře s malým nápisem, který hlásal vedoucí prodejny. Ochranka mi popřála hodně štěstí a pak odkráčela s odhodlaným výrazem ve tváři, který vyjadřoval, že do města přijel novej šerif. Naposledy jsem si narovnal vlasy a pak jsem poklepal na dveře. Ozval se ženský hlas, který mi řekl, abych vstoupil. Otočil jsem klíkou a vešel jsem dovnitř. Kancelář byla stísněná, špatně větraná a vládl v ní soumrak. Žena, která seděla za stolem uprostřed dvou hromad papírů, lemujících okraj jejího psacího stolu, se na mě usmála. Někteří lidé říkají, že byste neměli soudit podle prvního dojmu. Jiní říkají, že prvních 5 sekund poté, co potkáte někoho nového, určuje povahu vašeho vztahu, ať už profesionálního nebo jiného, po zbytek jeho trvání. Žena za stolem vypadala unaveně a trochu smutně. Vždy jsem cítil určitý odpor k lidem, kteří vyjadřovali úspěch kdekoliv, kde se objevili. Ať už to byly dobře vypadající děti ve škole nebo úspěšní online podnikatelé. Cítil jsem se být od nich tak nějak odpuzován. Lidé jako tato žena, kteří podle mě považují život za boj, byli mnohem více moje krevní skupina, co se týče světonázoru. Řekl bych, že ženě bylo něco přes 30. Měla na sobě tmavý oblek a blond vlasy, které jí splývaly na ramena. Na jejím kabátu se povalovalo pár blondětých vlasů a všiml jsem si také, že má okousané nechty. Stále se na mě dívala a usmívala se. A já si uvědomil, že čeká, až něco řeknu. Rychle jsem přemýšlel a přišel s méně než brilantním úvodním proslovem. Ahoj, jak se dnes máte? Ach, ano, ahoj. Posadila se a její úsměv se trochu rozvolnil. Jsem v pořádku, děkuji. Jsem Donna, vedoucí této prodejny. Mohu vám s něčím pomoci? Pokud si chcete stěžovat na zboží, které jste zde koupil, naše zásady nevracení zboží jsou jasně vyznačeny v celém obchodě. Po chvíli zmatku jsem zjistil, že si myslí, že jsem nespokojený zákazník. A ne, vlastně jsem tady a doufám, že mi dáte práci. Odpověděla. Máte nějaké zkušenosti s maloobchodem a máte sebou svůj životopis a jména a kontaktní údaje dvou předcházejících zaměstnavatelů? Nic z toho jsem neměl, takže jsem tam stál a cítil se rozrušeně z toho, že sehnat práci se ukázalo jako poměrně stresující. Podívala se na mě. Její oči byly modré a trochu podlité krví. Nedalo se z nich nic vyčíst.
Nedokázal jsem odhadnout, jestli se mi chystá říct, abych přestal plýtvat jejím časem a odešel, nebo se nade mnou slituje. Obrátila svou pozornost k hoře papírů rozházených po jejím stole a vytáhla jeden list. Chvíli jej studovala a pak se otočila zpátky ke mně. V denní směně, která střídá noční směnu, nemám žádná volná místa. A na noční směnu najímám přednostně ty, kteří by měli problémy najít práci někde jinde. Důvěřuji jim v tom ohledu, že jim dám šanci vydělat si poctivým životem, bez ohledu na to, co dělali v minulosti. Vy vypadáte jako obyčejný mladík, jehož tvář se snadno ztratí v davu, takže mou pomocnou ruku zjevně nepotřebujete. Ale, jak jsem řekla, chybí mi personál do noční směny, proto bych vám zatím na tento týden mohla nabídnout brigádu. Podle toho, jak to znělo, nebylo to úplně tak, jak jsem doufal, ale přesto jsem se rozhodl do toho jít a odpověděl jsem: dobře, kdy mám začít? A snažil jsem se, aby to vyznělo alespoň trochu sebevědomě. Její úsměv se protáhl a pak mi řekla, že noční směna začíná dnes ve 22 hodin, takže pokud dorazím o 20 minut dříve, než začne moje první šichta, bude to v pohodě. Pak jsme si potřásli rukama a bylo to. Byl jsem zaměstnán. Šel jsem domů a zbytek dne jsem strávil příjemnými aktivitami. Představoval jsem si, jak by tohle mohl být začátek mé skvělé kariéry. Možná, že bych ani nemusel chodit na univerzitu. V noční směně se stanu tak úspěšný, že mi nabídnou práci zástupce vedoucího prodejny. A během několika měsíců bych mohl vést svůj vlastní obchod a poté mít dokonce svůj vlastní řetězec. Ve 30 bych mohl být milionář. Měl bych sportovní auto, soukromé letadlo a moje přítelkyně by byla modelka s dlouhýma nohama. Mohl bych být dokonce na přední straně toho lesklého časopisu, který četla máma u snídaně. Přední dveře se zavřely a vytrhly mě z mého denního utopického snu. Slyšel jsem, jak máma volá, abych sebou pohnul a udělal své domácí povinnosti. Rozhlédl jsem se po kuchyni. Dřez stále přetékal neumytým nádobím, odpadkový koš vypadal, jako by měl každou chvíli explodovat a rozptýlit odpadky do širokého okolí, a varná deska v kuchyni budila dojem, že má světle hnědou barvu, i když původně byla dozajista černá. Omlouvám se, ale nemám čas. Zavolal jsem zpátky, musím do práce, a pak jsem spěchal ven. Utekl jsem zadními dveřmi, nasedl do auta a zaparkoval o pár kilometrů dál. Poslal jsem mámě zprávu s vysvětlením mé nové práce v obchodě a že se s ní a tátou uvidím zítra na snídani. Strčil jsem telefon do kapsy a jel dál. Nechtěl jsem přijít pozdě na první noc v práci, ale nemusel jsem mít žádné obavy. Jel jsem vcelku brzy. Na silnici nebyl žádný provoz. Dokonce ani jedno vozidlo nemířilo stejnou cestou. Široko daleko jsem neviděl žádné světlomety. Silnice byla úplně lidu prázdná, když jsem zaparkoval před obchodem. Přemýšlel jsem, jestli noční směna bude tichá a nudná. Jen tam sedět, dívat se na večerní oblohu a číst nějaký časopis. Skoro jsem neviděl žádné zákazníky vcházet nebo opouštět obchod. Už vím, proč se tomu říká hřbitovní směna.
pomyslel jsem si, když jsem pomalu vylezl z auta a šoural se do obchodu. Cítil jsem se stejně letargicky jako ti dva prodavači, kteří vypadali stejně jako předtím. Stále seděli za pultem v těch pitomých tričkách a znovu mě ignorovali. Tak jsem na ně znovu zamrkal, zatímco jsem se díval kolem. Viděl jsem stejného hlídače hlídkujícího v uličkách a ukázal jsem mu palec. Hej, dostal jsem práci, zavolal jsem mu. Zazubil jsem se a pokračoval do kanceláře manažera. Dveře byly otevřené, tak jsem vešel a viděl, že žena má hlavu v dlaních. Měl jsem nepříjemný pocit, jestli nebrečí, což mě donutilo zastavit se a přemýšlet, jestli mám něco říct nebo potichu vycouvat. Stále jsem se snažil rozhodnout, když vzhlédla. Ahoj, to jsem zase já, řekl jsem ještě jednou. V tom okamžiku ukázala svou profesionalitu. Popotáhla nosem, otřela si oči papírovým kapesníčkem a řekla mi, abych ji následoval. S povděkem, že jsme přešli celý pro ní citově bouřlivý a trapný okamžik, jsem to udělal. Po několika slovech úvodem mi ukázala, kde je požární východ, místnost pro zaměstnance, kde mohu zůstat, když budu mít přestávku. Ukázala mi sklad, kde byly potraviny podléhající rychlé zkáze, než byly vyskladněny na prodej. Byla to v podstatě chladová místnost, ze které mi cvakaly zuby po celou dobu, co jsem tam stál a poslouchal její instruktáž. Na odvrácené straně místnosti byly malé dveře s nápisem hluboko zmrazené potraviny. A dole byl další nápis, hláskující červenými písmeny zákaz vstupu. Chtěl jsem se jí zeptat, co tam je, když mě vedla zpět do přední části obchodu. Letargičtí prodavači se připravovali k odchodu spolu s dalším pomocníkem, kterého jsem viděl ráno skládat police. A ochranka se také loučila. Donna se rozloučila s hlídačem a ten se zasmál. Pak jsme zůstali v obchodě už jen sami dva. Usmála se a sdělila mi, že zbytek noční směny tu bude brzy a že mezitím mám hlídat pevnost. Podrbal jsem se na hlavě a podíval se z okna. Venku byla teď tmavá, jasná noc. Po chvilce jsem začal zívat a zíval jsem stále, i když se otevřely dveře a dovnitř vstoupil nejstarší muž, jakého jsem kdy v životě viděl. Zdálo se mi, že má vrásky i na vráskách. Oči měl slzavé a většina vlasů na hlavě mu rašila z jeho uší. Byl mírně nahnutý dopředu, chodil neuvěřitelně pomalu a sýpal na každém kroku. Měl na sobě béžovou uniformu, imitující tu, kterou nosil chlap z denní směny. Rodiče mě vždy vychovávali k úctě ke starým lidem a upřímně jsem to vždy dodržoval, ale tohle byl prastarý chlápek, který na tomto místě rozhodně nemohl být strážce zákona a pořádku. Dokonce ani tady, kde se nacházíme uprostřed ničeho. Zvedl hlavu, aby se na mě podíval a mě překvapilo, že jsem neslyšel žádný zvuk praskajících kostí a kloubů. Podíval se na mě a pak pokračoval po centimetrech vpřed. Zavrtěl jsem hlavou a pak jsem si všiml, že se objevil někdo další, zatímco jsem se zaujetím pozoroval hlídače. Tím někým byla dívka asi v mém věku, která zrovna procházela dveřmi. Měřila zhruba 5 stop
a měla dlouhé, úhlově černé vlasy, ke kterým jí ladily nehty a rtěnka. Měla velmi bledou pleť, nebo make-up, což působilo dojmem ledové bohyně. Trend pokračoval i s jejím oblečením. Její šaty ke kolenům byly spárovány s černými punčochami a černými botami. Navzdory chladné teplotě pozdního večera mi znovu začalo být horko. Všimla si, že na ní zírám a mé tváře začaly hořet. 18letý muž se červenal. Nebyl to hezký pohled, já vím, ale nemohl jsem s tím nic dělat a ona zamířila přímo ke mně. Ahoj, řekla, jsem Katie, ty musíš být ten nový, ráda tě poznávám, napřáhla ruku. Zíral jsem na ní příliš dlouho. Věděl jsem, že bych s tou rukou měl zatřást, ale signál mezi mým mozkem se někde ztratil před tím, než dorazil k mé ruce. Místo toho jsem vydal jakési zabručení a zamával na ní, i když stála kousek ode mě. Vypadala docela rozpačitě a nejistě, když řekla: no, tak vítej v týmu, těším se na spolupráci. A pak odešla a nechala mě tam stát. Cítil jsem se jako naprostý loser, kterým jsem konec konců skutečně byl. Ušklíbil jsem se, zavrtěl hlavou a pokusil se vymyslet důvod, jak bych mohl utéct domů, zamknout se ve svém pokoji a tam mlátit hlavou o stěnu. Můj sled myšlenek přerušil pohled na další dva příchozí. Pohybovali se stejně pomalu jako ochranka, ale šourali se velmi klidným tempem. Ve tvářích měli prázdné výrazy a když si mě ani jeden z nich nevšímal a prošli kolem, napadlo mě, že tihle dva vypadají jako slovníková definice letargie. Nechal jsem je jejich osudu a prošel jsem uličkou hlouběji do obchodu. Manažerka mi vysvětlila, že jedním z mých úkolů je kontrolovat případné chybějící zboží v regálech a doplnit je. Uvažoval jsem o srovnání obřích krabic s cereáliemi, když se znovu objevila Katie. Přes šaty měla oblečené tričko, které hlásalo, že naše ceny budou stále nízké, i když vyjde slunce. Viděl jsem, že má přes ruku přehozená další tři stejná trička. Usmála se a jedno mi podala. Dřív mě to nenapadlo. Otevřel jsem pusu a řekl: opravdu musím nosit tohle tričko? Katie sebou trhla a přešlápla z nohy na nohu. No dobře, řekla, nevadí, je to jen tak, dělám je sama. Chci totiž pracovat v módě a Donna mi platí trošku navíc za vytváření nových triček pro zaměstnance a budování mého portfolia. Otočila se a bez dalšího slova odešla. V tu chvíli jsem chtěl, aby se pode mnou otevřela země a pohltila mě. Pokud před pár minutami byl alespoň nějaký zlomek šance, že se mezi mnou a touhle krásnou mladou ženou stane něco romantického, teď byla ta pravděpodobnost rovna nule. Praštil jsem se dlaní do čela a řekl nahlas: idiot! A pak jsem se vrátil k hledání mezer na policích. Ale mé myšlenky se toulaly jinde. V průběhu toho, jak se čas vlekl a příležitostný nakupující procházel v pozadí. Najednou jsem zjistil, že stojím vzadu u pokladen a nedoplnil jsem zatím jedinou věc a to nebyla ještě ani půlnoc. Nyní jsem také pochopil, proč dva pokladní asistenti
vypadají tak bez nadšení. Jeden z nich obsluhoval zákazníka, pomalu přesouval každou položku přes skener a když zapípal, vložil položku do kartonového sáčku. Byl v tom tupý rytmus, který byl podivně hypnotizující a zjistil jsem, že naslouchám pípnutí skeneru a pozoruji jeho ruku, jak přenáší předmět. Naslouchal jsem pípnutí a pak jsem si všiml mouchy, která mu kroužila kolem hlavy a další, která mu lezla po tváři. Zdálo se však, že o mouchách buď neví, nebo ho to vůbec nezajímá. Jak pokračoval v markování položek, druhý asistent mezitím tupě zíral do prázdna a oba měli na sobě jedno z triček od Katie. Když jsem se na ně díval, zalila mě nová vlna lítosti a rozhodl jsem se, že musím udělat něco, abych si napravil reputaci. Šel jsem za ní, abych se jí omluvil a řekl, že si to tričko vezmu. Byla ve skladišti a otevírala další lepenkovou krabici. Zhluboka jsem se nadechl a vešel jsem dovnitř. Ahoj, moc se omlouvám za to, co jsem řekl předtím. Přemýšlel jsem, jestli bys neměla ještě jedno tričko, ať je vidět, že jsem součástí týmu. Chci říct, ty máš jedno a ti chlápci u pokladen. Promiň, neznám jejich jména. Je to Frank a Frank, řekla a vypadalo to, že jsem si u ní malinko polepšil, což pozvedlo náladu i mě. Vážně? Oba se jmenují Frank? Jo, myslím, že ano. Nikdy jsem je neslyšela mluvit, takže je poměrně těžké si být jistý. Ale já jim tak říkám a žádný z nich mě nikdy neopravil. A jak je to s ochrankou? Je to taky Frank? Zasmála se a díky tomu jsem se začal cítit ještě o trochu lépe. Ne, to je pan Oliver. Je milý a je to velmi dobrý hlídač. Nesnažil jsem se říct něco vtipného o jeho věku, ale vyjádřil jsem s Katie souhlas pokynutím hlavy. Už se ale musela vrátit do práce a tak jsem se vrátil ke svým policím a doplňování zboží. O chvíli později kolem mě prošla a usmála se na mě. Všiml jsem si, že při úsměvu nikdy neukazovala zuby. Musela mít rovnátka a uměla s nimi skvěle mluvit, což jí v mých očích dělalo ještě atraktivnější. Přesunul jsem se k novému regálu, kde jsem opět hledal mezery ve zboží, které bych mohl doplnit. Moje mysl se brzy znovu začala toulat a začal jsem se cítit trochu provinile, že jsem neskontroloval, jestli mi moje máma neodpověděla na mou zprávu. Předpokládal jsem, že používání telefonu při práci není úplně tolerováno, a tak jsem zkontroloval okolí, ale nebyl tam nikdo, kdo by mě mohl pokárat. A tak jsem vytáhl telefon. Zjistil jsem, že tam byla odpověď, kde máma psala, že je ráda, že jsem se řídil její radou a zeptala se, jestli mi toho první den dali na práci hodně. To mě rozesmálo, protože opak byl pravdou. Pomyslel jsem si, že nejlepší způsob, jak to vysvětlit, poslal jí malý film o lidoprázdném obchodě a spola zaplněných regálů. Držel jsem telefon nízko, ve snaze být co nejvíce diskrétní. Zapnul jsem kameru a aniž bych se do ní díval, přejel jsem uličku. Zachytil jsem spoustu ničeho. Nejzajímavější záběr byl, když Katie procházela kolem koncem uličky, kterou jsem natáčel. Vypnul jsem kameru, ale nevšimla si mě a brzy zmizela z dohledu. Uvažoval jsem o tom, že to video mamce nepošlu, ale řekl jsem si, ale co už. Katie v něm byla jen pár sekund a mojí mámě
To bude jedno. Připojil jsem klip a stiskl odpověď na zprávu mé mámy. A pak jsem okamžitě schoval mobil zpět do kapsy. Nechtěl jsem pokoušet štěstí, co se týče porušování pravidel, a vrátil jsem se k regálům a doplňování zboží. Kolem 2 hodiny ráno Donna vyšla ze své kanceláře a řekla mi, že je čas na mou 20-minutovou přestávku. Zakručelo mi v žaludku, ale nevzal jsem si sebou nic k jídlu ani k pití, což nebyl problém vzhledem k tomu, kde jsem byl. Vzal jsem si z regálu tyčinky a plechovku koly a šel jsem vše zaplatit k pokladně. Ochranka stále seděla na plastové židli u vchodu. Hlava mu mírně klesala a myslím, že možná i podřimoval. 2 asistenti, 2 Frankové, pokud měla Katie z jejich jmény pravdu, seděli za pultem a dívali se tupě před sebe. Sedělo na nich o poznání více much, než bylo na první pohled zdát. A při bližším pohledu jsem si všiml, že jejich kůže měla šedivý nádech. Ahoj, řekl jsem jim a dodal, že asi nezáleží na tom, kdo z nich mě obslouží. Bylo to docela hloupé, ale snažil jsem se být přátelský. Oba Frankové pomalu otočili hlavu proti sobě. Vypadalo to trochu šíleně. Připadalo mi to, jako by spolu vedli nějaký rozhovor, ve kterém ale nepoužívali slova. Pak se na mě jeden z nich podíval a zvedl ruku. Usoudil jsem, že naznačoval, že mě obslouží. A tak jsem dal své věci na jeho dopravní pás, který se pomalu sunul kupředu. Postupně je zvedl a přesunul přes skener. Zazněla 3 pípnutí. Zaplatil jsem, vyzvedl své věci a zamířil do prostoru pro zaměstnance. Když jsem tam dorazil, moje srdce mírně poskočilo. Byla tam Katie. Vypadala, že je zabraná do čtení nějaké knihy, ale když jsem vstoupil, vzhlédla. Omluvil jsem se za vyrušení. Ne, to nevadí, odpověděla a zavřela knihu. Tak, jak probíhá tvoje první směna? Zeptala se. Potěšilo mě, že chtěla vědět, jak se mi daří. Není to špatné. Právě mě obsluhoval jeden z Franků a byl to trochu zvláštní zážitek. Nemusíš se jich nějak bát, řekla mi. Jsou sice trošku výstřední, ale líbí se mi. Bydlí u té staré vojenské základny. Žije tam celá komunita, která existuje bez kontaktu s vnějším světem. Párkrát jsem jel kolem a viděl jsem je, ale nikdy jsem je nenavštívil. Myslím, že většina z nich jsou bývalí vojáci, kteří pracovali na základně. Přikývl jsem nadšeně. Místní stará vojenská základna byla jedním z těch míst, před kterými mě rodiče vždy varovali, abych se jim vyhýbal. I když vlastně nikdy neřekli proč. Ve městě kolovaly zvěsti o tajných experimentech a FBI, ale já to vždycky zavrhl jako konspirační teorie. Přemýšlel jsem, jestli se mám zeptat Katie, jestli by tam někdy ve dne nechtěla zajet a podívat se, co se tam skutečně děje. Ale postavila se na nohy a řekla mi, že už se zase musí vrátit do práce. Po jejím odchodu mi v břiše poletovalo 2 motýlů a myslel jsem na to, že trávit čas s ní by mohla být ta nejúžasnější věc. Po chvilce jsem snědl svou koupenou svačinu a vrátil se do práce. Pomalu, ale jistě jsem se své nové práci dostával na kloub a učil se, co kde ve skladu je, když jsem potřeboval doplnit danou polici v regálu. Zrovna jsem nesl 4 balení ovoce v konzervě do svého nového domova a cítil jsem se spokojený sám se sebou. Když jsem zahlédl zákazníka,
který stál mezi uličkami. Byl vysoký, hubený a měl na sobě volný kabát, který se zdál být až příliš velký. Bylo na něm něco, co spustilo poplašné sirény v mé hlavě. A tak jsem se zastavil a přemýšlel, jestli nemá za lubem něco nekalého. V zápětí se natáhl, zvedl velký blok síra, dal si ho do kabátu a přesunul se uličkou dál a udělal to samé s balením mletého masa. Mé srdce se začalo zrychlovat. Bylo jasné, že ten chlap byl zloděj a někdo ho musel chytit. Kdyby byl ve službě hlídač, kterého jsem potkal předchozího dne, našel bych ho, řekl bych mu, co se děje, a on by se o to postaral. Ale nebyl tady, zatímco vysoký muž si do kabátu strčil další balíček. Myslel jsem na toho starého hlídače, který by byl k ničemu. Rozhodl jsem se. Odložil jsem plechovky, které jsem nesl, a s odhodlaným výrazem ve tváři jsem šel ke zloději. Hej ty, řekl jsem a snažil jsem se znít autoritativně. Viděl jsem, co děláš. Podíval se na mě. V jeho očích byl chlad. Nevypadal ze mě ani trochu vyděšený. Dokonce se začal usmívat. V té chvíli jsem věděl, že jsem udělal chybu. Ale teď už bylo příliš pozdě na to, abych vycouval. Začal na mě mumlat nějaké sprosté slova a měl zaťaté pěsti. Najednou vybuchl. Jeho pěst mě zasáhla do brady a já upadl dozadu a cítil prudkou bolest z místa, kde jsem byl zasažen. Pak se nade mnou rozkročil a uštědřil mi kopanec do břicha. Bolest z této nové rány mi vzala dech a schoulil jsem se do klubíčka, abych se snažil chránit. Ale on už odcházel pryč. Slyšel jsem, jak se směje, a pak jsem jej ztratil z dohledu. Ležel jsem tam a sténal, když jsem slyšel někoho říkat: co se stalo? Vzhlédl jsem a byla to Donna a za ní Katie. Obě vypadaly šokovaně a znepokojeně. Ten muž tady kradl věci. Snažil jsem se ho zastavit, zasýpal jsem. Donna i Katie ke mně přišli, pomohli mi na nohy a pak Donna zavrtěla hlavou. Neměl si to dělat, mohl tě vážně zranit nebo ještě hůř. Příště upozorní ochranku a necháš ho, aby tu věc vyřídil, jasné? Byla na mě zjevně naštvaná a to mě překvapilo. Mohl jsem jen zamumlat omluvu a slíbit, že už se to nikdy nebude opakovat. Donna stále vrtící hlavou požádala Katie, aby mě vzala do šatny a chvíli se mnou poseděla, aby se ujistila, že jsem v pořádku. Zpátky v šatně jsem si promnul bradu a prohmatal břicho. Nakonec jsem usoudil, že jediná vážná škoda, která byla způsobena, byla ta na mé píše. Hej, nebuď z toho špatný, řekla mi Katie. Víš, Donna vedla dříve obchod se svým manželem. Milovali se už od dětství a vzali se přibližně v době, kdy se sem přistěhovali. Loni se její manžel postavil zloději v obchodě. Z něhož se vyklubal násilník a Donin manžel byl těžce zraněn. On... Hlas se jí začal lámat. Zhluboka se nadechla a řekla: zemřel. Pak jsem pochopil, proč Donna tak reagovala na můj naivní pokus zastavit zloděje. Potom, co jsem je zeptala, jestli jsem v pořádku, se Katie vrátila do práce a já se usmál. Čím déle jsem tady byl,
tím více jsem zjišťoval, že jsem do Katie beznadějně zamilovaný. Byla to pro mě taková ta láska na první pohled. Chtěl jsem si ji vzít a žít s ní v domě se zahradou. Měli bychom 3 děti a grilovali bychom na dvorku, byla by letní neděle. Samozřejmě bych musel sebrat odvahu a pozvat ji nejdřív na rande a pak jí raději dříve než později představit mým rodičům. Jaké to bláznivé sny. Když jsem na to myslel, vzpomněl jsem si na poslední zprávu, kterou jsem poslal své matce. Přemýšlel jsem, jestli to viděla a odpověděla. Vytáhl jsem telefon. Na obrazovce se objevila slova, že se zprávu nepodařilo odeslat a já si všiml, že nemám signál. Ale nepovažoval jsem to za problém. Moje máma šla stejně nejspíš brzo spát a já ji přece uvidím za pár hodin. Začal jsem dávat telefon zpět do kapsy, ale pak jsem přestal. Chtěl jsem se podívat na to krátké video, které jsem natočil, abych znovu uviděl těch pár sekund, na kterých byla Katie. Byla tak krásná. Stiskl jsem přehrát. Video ukázalo záběr podél regálu na prázdnou uličku, dokud se nedostalo do konce, kde kolem procházela Katie a měla být zachycena na film. Ale ona tam nebyla. Byl tam jen další záběr na liduprázdný prostor. Zamračil jsem se. Byl jsem si jistý, že jsem ji nahrál, ale teď na nahrávce nebyla. Což bylo podivné. Už jsem to chtěl zkontrolovat po třetí, když Donna strčila hlavu do dveří a zeptala se mě, jak se cítím. Chtěl jsem jí říct, že mě mrzí to, co se stalo jejímu manželovi, ale usoudil jsem, že bude lepší, když jí řeknu, že jsem v pořádku a připravený vrátit se do práce. Obchodem muselo projít několik dalších zákazníků, protože v regálech byly nové mezery s chybějícím zbožím. Ne na dlouho, řekl jsem si polohlasně a vydal se do skladu. Po nějaké chvíli jsem začal mít zase hlad. Ideální by byla sladká tyčinka, kterou bych mohl jíst při práci, pomyslel jsem si. A po výběru jsem zamířil k pokladni. Ochranka byla stále u vchodu, ve stejné pozici, v jaké jsem jí zahledl naposledy. Oba Frankové stále zírali do prázdna. V tom se otevřely dveře a do obchodu vešli dva muži. Měli obličeje zakryté umělohmotnými maskami a byli ozbrojeni. Stuhl jsem. Tohle byla noční můra, která právě nabírala na intenzitě. Jeden z vetřelců na nás začal křičet, abychom nedělali žádné hlouposti. Druhý oběhl zbytek obchodu a o chvíli později se vrátil s Katie a Donou. Obě měli ruce za hlavou a vypadali stejně vyděšeně jako já. Pak první vetřelec zakřičel na Franky, aby otevřeli pokladny, což udělali, ale svým pomalým tempem. To vetřelce přivádělo k šílenství a začal na ně křičet. Katie začala plakat a ten druhý začal křičet taky. Všechno začalo eskalovat. Začal jsem mít neodbytný pocit, že tohle někdo odnese. Jediná osoba, která teď zůstávala v klidu, byl starý hlídač pan Oliver. Všechen ten křik ho sice probudil, ale on jen seděl na židli u vchodu, škrábal se na bradě a díval se na vetřelce. Tak, chlapi, řekl. Jeho hlas byl škrábavější než stará vinilová deska. Není potřeba všechno toto vyhrožování. Proč odsud nevypadnete,
A my na to celé zapomeneme. Vetřelci se na něj chvíli dívali a pak vybuchli smíchy. Pan Oliver vešel dovnitř. No, dal jsem vám férové varování. Pak se pomalu postavil na nohy a ozvalo se praskání. Myslel jsem, že to byly jeho staré kosti, které protestovaly proti tomu se pohnout. A on sebou opravdu trhl, jako by ho to bolelo. Pak se prohnul v zádech, natáhl ruce a začal se měnit. Z jeho tváře mu začaly růst husté tmavé vlasy. Na rukou se mu prodloužily prsty a on dál rostl. Nechty na konci každého prstu se také prodlužovaly. S hrůzou jsem sledoval, jak se mění v drápy ostré jako břitva. Zbytek jeho těla se také rozšířoval. Jeho uniforma se místy roztrhla a odhalila ne kůži, ale srst. Jeho boty se roztrhly a odhalily mohutné tlapy se zaťatými a zlomyslně vyhlížejícími drápy. Slabý, pomalý, starý muž se proměnil ve vlka, který nyní vzpřímeně stál, zavrtěl hlavou, zavil a pak obrátil svůj pohled na vetřelce. Jeho tesáky se lesklí slintáním a jeho oči jiskřily vražedným úmyslem. Ochromení strachem vetřelci zírali na stvoření, kterým se starý muž stal. Začalo vrčet a pak udělalo krok směrem k ním. Vetřelci odhodili zbraně a sprintem vyběhli z obchodu. Stál jsem tam s otevřenou pusou. On je... začal jsem říkat. Chtěl jsem říct, že likantrop, ale ti jistě existovali pouze v komiksech a televizních seriálech. Přesto tam jeden stál. Pár stop ode mě. Už nevrčel a nevykazoval ani žádné známky agrese vůči těm z nás, kteří jsme zůstali v obchodě. A pak se věci staly ještě bizarnější. Donna přistoupila ke tvorovi a poplácala ho po paži. Děkuji, pane Olivere, myslím, že s těmi dvěma už nebudeme mít další potíže. Stvoření se v odpovědi usmálo. Přísahám na všechno, co je mi drahé. On se usmál a zcvrkl se zpět do starého muže. Jeho uniforma byla stále roztrhaná, ale pod ní teď byla vidět už jen vrásčitá kůže a obyčejné nehty. Ústa jsem měl stále otevřená. Donna si toho všimla, otočila se na mě a řekla: jiné podniky by pana Olivera jako hlídače nezaměstnali, vzhledem k jeho vysokému věku. To jsem dobře věděla a dala jsem mu šanci. A tohle není poprvé, co mi oplatil mou důvěru v něj. Otočila se a zamířila zpět směrem ke své kanceláři. A Katie mezitím objala pana Olivera. Frankové pomalu přikyvovali. Nakonec jsem zavřel pusu a šel na toaletu. Potřeboval jsem si trochu opláchnout obličej studenou vodou, abych se zpamatoval. Po tomhle jsem se vrátil do práce, ale nemohl jsem přestat myslet na to, čeho jsem byl svědkem. Musel jsem se o tom dozvědět víc, ale abych to zjistil, potřeboval jsem začít u hlavy. Dokončil jsem doplnění několika potřeb do kuchyně a lahví s čistícím prostředkem a pak jsem zamířil do kanceláře vedoucího. Cestou jsem zahlédl Donu, jak šla směrem do chlazeného prostoru. Možná, že se taky potřebuje trochu schladit po všem tom vzrušení, co jsme absolvovali. A tak jsem jí s nervózním úsměvem ve tváři následoval. Když jsem vešel do chladové místnosti,
už byla na druhé straně a otvírala dveře do hlubokomrazícího boxu. Šel jsem za ní, ale u dveří jsem zaváhal. Cedule zákaz vstupu mluvila jasně. Neměl bych chodit dovnitř, ale zoufale jsem toužil po vysvětlení. Rozhodl jsem se do toho jít. Otočil jsem klíkou a otevřel dveře. Velmi pomalu a tak tiše, jak jsem jen mohl, jsem se vkrádal dovnitř a cítil se kvůli tomu provinile. Jakmile byly dveře dostatečně otevřené, vklouzl jsem dovnitř. Místnost byla slabě osvětlená. Převalovaly se v ní vlny mrazivého vzduchu, z nichž mě pálila kůže a vnitřek mých úst, protože opět byly dokořán otevřené. Donna stála uprostřed místnosti a mluvila s mužem, který byl stuhlý ve velkém bloku ledu. Přes vrstvu ledu jsem viděl, že má pod bledou kůží žíly a že má zavřené oči. Donna mluvila velmi tiše a já jsem neslyšel, co říká. Ale jak jsem tam stál a díval se, usmála se na ten lidský nanuk, pak ho políbila, otočila se a uviděla. Nejraději bych se v ten okamžik propadl do země. Věděl jsem, že jsem tam neměl být. Začal jsem mumlat omluvy, ale Donna jen zvedla ruku, aby mě zastavila a požádala mě, abych šel s ní do její kanceláře. A já jsem šel poslušně za ní. Stále jsem se třásl, i když jsem opustil chladné místnosti. Myslel jsem si, že mě vyhodí. Požádala mě, abych se posadil, což jsem vděčně přijal. Pak se na mě podívala a řekla: ten muž, se kterým si mě právě viděl mluvit, byl můj manžel. Byl smrtelně zraněn při pokusu o loupež, což čekám, že už víš od Katie. Co ale neví je, že když jsem po tom incidentu viděla, jak umírá, vtáhla jsem ho do hlubokomrazícího boxu. Nebyla jsem při smyslech, byla jsem v šoku a část mě si myslela, že když ho zmrazím, udržím ho tak naživu. Když mluvila, slzy jí stékaly po tváři, ale nepokoušela se je setřít, když pokračovala. Lhala jsem a řekla jsem ostatním zaměstnancům, že jsem zavolala záchranáře a že policajti jsou už na cestě. Pak jsem poslala zaměstnance domů, zavřela obchod a poté jsem se vrátila do mrazícího boxu. Seděla jsem tam se svým manželem a celou tu dobu s ním mluvila až do svítání. Ledové krystaly se tvořily kolem jeho těla a teď každou noc jdu do toho boxu a mluvím s ním. Říkám mu, co se ten den stalo, a říkám mu, že ho miluji, a pak se vrátím do práce. Konečně si rukou utřela slzy, které jí stékaly po tváři, a pak se zhluboka nadechla. Tak, tohle je moje tajemství, řekla. Jednal jsem spíše srdcem než hlavou. Vstal jsem, přešel k její straně stolu a zeptal se, jestli je v pořádku jí obejmout. Přikývla. Takže jsem jí chvíli jemně držel a řekl jí, že její tajemství je u mě v bezpečí. Potom, co jsem odešel z kanceláře, jsem se vrátil do práce. Do svítání zbývala asi jen hodina a já se cítil docela zničený. Na první den v práci toho bylo celkem dost, ale nehodlal jsem v ní polevit, stejně jako v mých citech ke Katie. Opravdu jsem se dnes dozvěděl spoustu o životě Donny, pana Olivera,
dokonce i obou Franků. Ale věděl jsem, že je tady ještě mnoho příběhů, které můžu objevit. Ale to může počkat do další směny, myslel jsem si. Protože této noci se už nic neočekávaného nestane. Nemohl jsem se více mýlit. Začalo to řevem motorky. Nejdříve byla jen jedna, pak druhá, třetí a tak dále. Spěchal jsem k výloze obchodu, abych viděl, co se děje. Frankové byli na nohou a pan Oliver seděl ve svém křesle. Katie a Donna se k nám o chvíli později připojili. Podívali jsme se do tmy a viděli jsme asi tak půl tuctu motorek seřazených proti obchodu. Řidiči postupně protáčeli motory. Všechny motorky měly pasažéry a ti vystupovali a zírali na obchod. Cítil jsem, jak mi po krku stéká pramínek studeného potu. Tohle byl opravdový problém. Kdo to je? Zeptala se Katie. Odpověděl pan Oliver. Vidím ty dva lumpy, kteří se nás pokoušeli vykrást. Vypadá to, že si sebou přivezli celou smečku, aby se pomstili. Řidiči také slézali z motorek a mně to připadalo, jako by tam byla celá armáda a že my jsme byli jejich kořist, uvězněná v obchodě. Měli bychom zavolat policii, řekla Katie. Než se sem dostanou, bude už pozdě, odpověděl pan Oliver. Sice jich pár zvládnu, ale všechny určitě ne. Mé srdce kleslo ještě víc. Měl jsem pocit, že pravděpodobnost, že se z této situace dostaneme živí, každou vteřinou klesá. Obrátil jsem se na Donu a zoufale doufal, že bude mít nápad, jak nás zachránit. Ale ta tiše mluvila s Franky. Ze začátku se zdálo, že nerozumějí, co jim říká, ale pak vstali, šli ke vchodu a hleděli do dálky. Ze začátku jsem měl pocit, že zírají na motorkářský gang, který stál u vzdálených křovin na okraji parkoviště. Ať už dělali cokoliv, už na tom nezáleželo. Motorkáři postupovali v řadě k obchodu. Dávali si na čas. Měli zbraně položené na ramenou a vypadali, že si celou situaci užívají. Působit teror jim dávalo zvrácené potěšení. Museli vědět o předchozím incidentu uvnitř obchodu. V tom okamžiku jsem byl na pokraji slz. Nechtěl jsem umřít. Myslím, ne takhle a ne tady. Motorkáři se přibližovali a my jsme mohli jen beznadějně přihlížet. Pak Katie ukázala do dálky. Podívejte, vykřikla. Nejdřív jsem nechápal, co tím myslí, ale pak jsem je uviděl. Z dálky se blížily postavy. Pohybovali se pomalu a s podivnou vrávoravou chůzí. Byla to vlnící se skupina temných postav, které vystupovaly ze křovin. Bylo jich hodně. Pár desítek, možná i víc. Kdo jsou? Zeptal jsem se bez dechu. Odpověděli Frankové. Ti, kteří zde spali, řekli hrdelním hlasem. Začal jsem přemýšlet, co tím myslí, ale nebyl na to čas. Motorkáři viděli, že teď mají společnost. Jeden z nich se rozběhl a zahájil palbu. Zasáhl jednu z přibližujících se postav do hrudi. Tvor se zastavil, podíval se dolů na doutnající díru, která zela skrze jeho tělo. Pak zvedl ruce, vycenil zuby a začal znovu kráčet vpřed, přímo na motorkáře, který střílel. Neviděl jsem mu do tváře, ale slyšel jsem jeho křik, když se mu postava zakousla do ramene a všude kolem se odehrávaly scény podobného rázu. Ty podivné postavy, které se vynořily z noci, nás zachránili.
Odvrátil jsem se s hysterickým smíchem, který ve mně bublal. Myslel jsem na nový slogan na triko pro zaměstnance. Zachráněn nemrtvými. Protože to je to, co ty věci musely být. Frankové byli nemrtví a nějakým způsobem zavolali kavalérii. Teď mi už bylo všechno jasné. Zombí a vlkodlak. Donna si nedělala legraci, když mi řekla, že na noční směnu dává šanci těm, které by jinde nezaměstnali. Adrenalin mi stále pulzoval tělem a cítil jsem, jak se mi točí hlava. Vrátil jsem se do uliček a pokračoval v práci. Co bych taky měl dělat jiného? Brzy bude svítat, což znamenalo, že moje první noční směna byla téměř u konce. Byl jsem příliš unavený a vystresovaný, než abych sebral odvahu a pozval Katie někam ven. Budu muset počkat na jindy a možná poté, co si odpracuji několik dalších nočních směn. Ale chtěl jsem se rozloučit. Po uložení posledního zboží do regálu jsem ji šel hledat, ale nikde jsem ji neviděl. Tak jsem zamířil zpátky ke dveřím. Už asi musela odejít, pomyslel jsem si a podíval jsem se ven na oblohu. Na okrajích temnoty se objevovaly červené skvrny a něco se tam pohybovalo. Něco temného a rychlého. Tvor, který se najednou snesl tak nízko, že byl jen pár centimetrů ode dveří. A já viděl, že to byl netopír a že se dívá přímo na mě. A další kousek skládačky zapadl na své místo. Katie, ta její bledá kůže, to, jak se usmívala, aniž by ukázala zuby. Kamera jí nezaznamenává. Byla další z podivných pracovníků tohoto obchodu. Dívka, kterou jsem miloval, byla upírka a před úsvitem musela být pryč. Sledoval jsem netopíra, dokud nebyl jen vzdálenou tečkou, až se ztratil z dohledu. Až do další noční směny, pomyslel jsem si a zamířil ke svému autu. A to je konec této creepypasty. Doufám, že se vám líbila a pokud tomu tak bylo, zanechte like, odběr, případně svůj komentář. Přeji vám všem krásný, strašidelný večer.